Já bych vám chtěla představit naše gepardy v pražské zoo. Naše skupinka gepardů se skládá z matky Femi, která leží právě nahoře na tom kopečku, a jejich 4 mláďat, která se narodila 14. května roku 2018. To znamená, že letos jim bude rok. Mláďata jsou ze 3 samců a 1 samičky. Kdybyste je chtěli rozeznat, tak to není tak jednoduché, protože gepardi, když se na ně podíváte, tak vlastně ta maska na té hlavě je u každého téměř stejná, počítat tečky jaksi nelze. Takže jsme dlouho hledali, podle čeho gepardy naše rozeznáme. Když se zaměříte na konce ocasu, tak zjistíte, že každý ten gepard, každé to mládě, má jinak zbarvenou tu špičku toho ocasu. Takže třeba samička Felisa má na konci 2 černé výrazné proužky. Její bratři se jmenují Flash, Finn a Frodo. Všechny jména jsou od F, je to proto, protože jsou po matce, která je Femi. Naše gepardy krmíme 2x denně, ráno dostávají králíka, slepici nebo nějaké kuře. Je to v podstatě taková snídaně, na kterou je zabíráme. O gepardech je známé, že vlastně vychovává mláďata pouze matka. Proto teda návštěvník vidí ve výběhu matky s mláďaty. Na těch našich mláďatech je vlastně vidět, jak každý má samozřejmě svoji povahu a každý něco vyvádí. Například Frodo je hrozný mamičin mazel, první chce pustit k mámě pokrmení, že matka se krmí zvlášť od určitého věku. Návštěvníci většinou vidí naše gepardy, jak odpočívají, leží, je to typické chování pro kočky, protože kočky většinu dne vlastně proleží, odpočívají, sbírají síly, spí, že jo, a tak dál, že jejich aktivita, jak víme, tak je většinou večer nebo brzo ráno. Tak my jim pro zpestření, aby jsme je trošičku k tomu pohybu donutili, hážeme různé hračky, takže krabice, uzlíky, míče. Tak uvidíme, jak na to budou reagovat. Pojď! Já myslím, že teďka už bychom je mohli nechat, aby si zažili tu svoji siestu. Oni se potom vlastně semknou k té matce a začnou se navzájem olizovat a odpočívat. Ty plný bříška si začnou užívat.